620 stroji, vysokozdvižnými i ručně vedenými vozíky Toyota disponuje česká pobočka americké společnosti Westrok ve Svitavách v Pardubickém kraji. Firma je globálním dodavatelem obalů pro významné světové značky v oblasti zdravotnictví, kosmetiky a drogerie, potravinářství a v dalších oborech. V rámci pracovního dne se na každém vozíku střídá více řidičů. Jsme čtyřsměnný provoz, s tou technikou manipuluje 120-130 lidí, což je trošičku problém, protože tam se stírá ta odpovědnost za péči a za tu správu té techniky. Svitavský závod zaměstnává více než 300 lidí na ploše 17 000 m². Přes 90% vyrobených papírových obalů je vyváženo do zahraničí, s čím souvisí důraz na vysokou kvalitu produkce. Pro českou pobočku americké společnosti je na prvním místě také bezpečnost práce. Pomocnou ruku nabídla firma Toyota, a to díky elektronickému systému správy flotily iSight. Na začátku roku 2013 jsme seděli nad ne zrovna uspokojivým vývojem v oblasti údržby vozíků, v oblasti poškození regálové techniky a hledali jsme něco, co by nám pomohlo dostat vlastně tuhle záležitost pod kontrolu. Proto si myslím, že právě ten iSight nám pomáhá odstraňovat anonymitu. Zde v navoji je jednoduchý panel pro přihlášení obsluhy, no a zde je modul pro vysílání signálu a komunikaci s webovou aplikací. Systém Toyota iSight umí za pomocí chytrých dlaždic, které si zákazník sám nakonfiguruje na svou plochu, upozorňovat v reálném čase na veškeré dění v jeho provoze. Vše, co se děje s tím vozíkem, mám dokonce online i na mobilním telefonu, to znamená, nejsem vázaný i svým pracovištěm někde v kanceláři. Toyota iSight pomáhá ve 4 klíčových oblastech hlavních. Jedná se o náklady, produktivitu, bezpečnost a ochrana zdraví při práci a životní prostředí. Dokážeme eliminovat náklady, které jsou snadno změřitelné před nasazením systému a po nasazení systému. Co se týče druhého pilíře produktivity, tam dokáže Toyota iSight měřit produktivitu, respektive využití v několika rovinách. Dokážeme měřit využití strojů, řidičů a smlouvy. Bezpečnost a ochrana zdraví při práci nám odstraňuje anonymitu u řidičů. V systému okamžitě můžeme vidět, kdo způsobil danou škodu na určitém místě v provozu. Vozík se poté může i hned zablokovat na rychlost, která nedovoluje řidiči manipulovat s vozíčkem. Na základě pozitivních výsledků z instalací předprovozní kontroly u plynových vozíků jsme se rozhodli nainstalovat vlastně tento modul i na elektrické vozíky, takže de facto dnešní systém vlastně papírových provozních deníků bude nahrazen elektronickým systémem. Zákazník vlastní fleet management a tím zpomaluje opotřebení svého stroje, své manipulační techniky a tím pádem prodlužuje životnost jak strojů samotných nebo baterií ve strojích. Dramatické snížení počtu nárazů s vozíky, úspory při jejich opravách, optimální zacházení s výrobky klientů a zvýšení bezpečnosti na pracovišti. To vše pomohl zlepšit systém iSight ve společnosti Westrok. Pořizovací náklady se již mnohonásobně vrátily. Za poslední rok a půl, kdy vlastně tento systém používáme na ostro, tak se nám podařilo snížit náklady na údržbu manipulační techniky cirka o 35%. Je to o změně chování a přístupu těch lidí, protože ten systém iSight jim dal zpětnou vazbu. Když srovnám vyšší nákladů, které jsme investovali do údržby techniky před zavedením iSightu a po zavedení, tak náklady na provoz systému iSight jsou vyloženě marginální. To znamená, že zpětné zaplacení toho systému to je tak někde v úrovni několika měsíců.